Vážení cestující, spoždění expres číslo 146 Leoš Janáček ze směru Žilina přijede k nástupišti číslo 4. Vlak dále pokračuje ve směru Hranice na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Zábřeh na Moravě, Česká Třebová, Pardubice hlavní nádraží, Ulic Praha 3 a Praha hlavní nádraží. A pro přepravu cestujících na vozíku a vůz se službou úschova během přepravy s povinnou rezervací místa pro jízdní kolo jsou řazeny. Přijede k nástupišti číslo 4. Vlak dále pokračuje ve směru Hájem. Spoždění vlak Eurocity číslo 136 Stanice Ostrava Svinov, vlak Intercity číslo 1010 Regiojet ze směru Havířov přijel k nástupišti číslo 4 kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Hranice na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Zábřeh na Moravě, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 12 hodin 58 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Stanice Ostrava Svinov. Zpoždění vlak Eurocity číslo 136 Moravia ze směru. Pravidelný odjezd 12 hodin 50 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Stanice Ostrava Svinov, osobní vlak číslo 3417. Spoždění. Osobní vlak číslo 3313 linky S2 ze směru Přerov